Tak, rychle. Už jsem mi to docela zpěchat, takže vítám vás. Další videa z multiplayeru z modu Medieval Kingdoms 12.12. Tentokrát jsme se přesunuli z napoleonských válek do doby temného středověku, ale již k bitvě. Byl nový velký patch, tak jsem si zase řekl, že bych zase mohl si zahrát a bylo pod Loutubem, že to bude přece jenom něco jiného než ten Napoleon. První, co mě zarazilo, já vám to nevysvětlím, až se načtu, to poslední dobu teď trvá docela dlouho, nevím proč. Tak, že moji taktiku za Švýcary, kterou někdy někteří už znáte, která stojí na Method Arm, což jsou vlastně muži s halabardnou a s obaručeným mečem, už nejsou tak dobří, jak bývávali kdysi. Takže uvidíme, já to povysvětlím, až se načtu. Jedu. Méně můj nepřítel je Francouz. Jako Francouze bych se rozhodně měl bát jízdy. Samozřejmě já, jako Švýcar, mám taky dobrou jízdu. Pokud si vezmu ty švýcarský šlachtice, ty Swiss Nobles, za to tisícovku, tak je to naprosto brutální jízda, ale já nemám, protože se hrajeme na 10 tisíc, takže mám z 13. století klasický, říkáme kyborky, oni to nejsou, ale já vám to vysvětlím. Je moje taktika. A nesváčej s tým SMK. Je. Crossbow Militia. Která je úplně dobrá, úplně nejlepší. Ne, jako je úplně to, ale zase má ten, kde to je? Vyslal damage 50. 55 už, no, na živý štít je docela dobrý, až bych řekl. Nicméně já ji dám do klasický. Protože oni pak třeba střílej. Nicméně mám ji tam kvůli tomu, že pikemeni, které mi budou držet střed, abych já se o něj pak nemusel starat. Tak, jsou. A sakra. Jsou strašně náchylení, co se týče střelby. A pak úplně brutálně. Takže já tam právě mám tu Spear Militia. A pak mám silný křídla. To se skládá ze 4 metrů. Dva na každé straně, plus dvakrát rytíři. On ten typ takhle, že ani na mě nečeká. Tak to vždycky cením, když ten typ si počká, nicméně já už jsem mám taktiku nacvičenou, takže. Tak uvidíme. 1700. Nemám víc. Nice, no. Pak to je hodně nice, no. To je teda nice, no. Že nepřítel má naprosto brutální kavalerní přesilu, jenže to nám právě žere do karet, protože ten má kavalerní přesilu, ale nemá tu pěchotní, má střeleckou, to si budem. Hangalers, nevím, nikdy mi nepřišel nějak zrovna až moc brutální účinný. Chevaligers, Vimonte Chevaligers, Vimonte Chevaligers, Spear Militia, něco jako Spear Militia. Žandarmes, úžasný. Nicméně tady v tomhletom lese jsou tři jeho jízdy. Kdybych já se potřeboval zbavit. Tak kde se ještě jsou, ukaž se. Tak pojď, zautoň, zautoň, zautoň. A vím. Pojď, zautoň, zautoň, máš lepší jízdu, zautoň. Vůbec se toho neboj.
Vůbec. A tak teď jsem udělal... Teď se mi naboří do mých metod, tak... Jsem jako docela prohrál, no. No. Na ně. Rozbou miliša. Dostanete dolů z formation a umírejte. Tak. To se přesně nemělo stát. Koukejte na to, on mi načaržoval. Ale jo, padá. Jsem na 88. Tady udělám útok do Hangers. A nicméně on tady nereaguje, tak já udělám i poslední. Ta udolost nedívo je fakt super. Vždycky se prokousejte. Možná jim mi bude chargeovat ty metodarams. Nikdy nestavujte jízdu vyše, vyfazilo by, když už je v souboji. Největší chyba to, kdy můžete udělat. Tak vás potřebuji rychle vyklepat, protože to už mě začíná usupovat. That's not good. Tak už je vyklepte. Tak úplně... Takže je zbytečný. Ale fakt, že jste zbytečný. Generál. Dobrý. Teď je pořádnej útok. Udělat nějaký útok, stají na to dobré křídlo. To je prostě... Prostě boh tě jednotky zničil nic. Ty jednotky nic neudělají. Švýcarské jednotky jsou úplně... Úplně zbytečný teďko. Oni už úplně nic nevydrží. Co vždycky, když si vydrželi, tak smůla. Takže by nabořil na pajky. Ne. Jsem tady to vzít přímým útokem. Aha, tady máme zvrát. The men have thrown down their weapons and are fleeing. We hunger for blood and battle. Co tu jízdu vyklepat? Co jízdu nevyklepu, tak tady končím. Alt. Tady by se tady zaměřte, no. Výborně. Mějte pryč. Tady ten metodál už musí dát sami.
our men run from the enemy. No, vím, že uvidíme. Tak mám se z toho, co? No, daj mi zautoč, no. Tak se mi úplně těžce víš, kde. No, pojď, no pojď těma žandarmé, no. Můžete už vyklepat ty. Můžete už vyklepat ty. Jeho jízda je naprosto brutální, co se bude. Výborně, já teď potřebuji zničit. Ne, tady buchněte tady. Není je Hanyners jako takový, dokážou hodně vydržet, co se týče malé souboj. A radši se použít. A jenže ty hlavně tak pak zabije hodně, tak nasadíme vlastně o generála. Ale už se prokousejte. Má jaký on má. No, protože mě ty jednotky nic nedělaj. No, ještě nic není ztraceno. Se nicméně prokousáváme konečně. Ty jo, žandarmé prostě zabíjí. Žandarmé jas nevyklepl. Musím vyklepat generála, to by mohlo pomoct. Generál vyklepa toho jeho. Ty jeho žandarmé zavřej až budu dobře. Ty vole, to si vždycky pletu X-ko s C-čka. On neumře generál Šudovej. Umře už. Jo, ale on neumře, on má nějaký, já nevím, jestli má cheat nebo... Dobře, nebude to doufat. No, výborně, teď já mě nepřijde do toho mimo. Já bych chtěl mě chytnout. Jo, vím. Vím, nebo kdy, já dobře. The name of the Lord. The buff. Nic vypjatá bitva, než bych si popravit šal. Musel bych se vím. Ale mají zase killy, no. Jo, hej, Hanyners, jako používáme fakt dečí. EG man. Fakt hezká bitva. Tak, půjdeme ještě na statistiky a pak se s vámi rozloučím. Nicméně, statistiky. Generál Sočet, to je naprosto úžasná práce, jeho 180 dolarů.
Metal Arms. Jo, dobrý. 733 jsem špatně použil. Pike je úplně zbytečný. No, Spearmilitia jde až za dobrý. U něho jízda výborný, u něho pichota tak jede střelci dobrý. Takže jako, zase to jde. Není to nejhorší, ale chtěl bych to zase najít nějakou novou hezkou taktiku. Zase někdy zkusím Čechy. Uvidíme, no. Tak... Ukrám 17, měl jsem jakože na to... Na to, že jsem měl početní převahu. Asi o 300. Tak to nebylo v té bitvě zase tak vidět. Tak já se s váma zase rozloučím a zase u nějaký bitvy. Ahoj.